Jedou k nám, tak už jsme přijeli, vážení milí posluchači. Jsme tady, je neděle 15. září 2019 a začínají komentované zprávy. Já vás u nich vítám a samozřejmě také vítám vedle Vladimíra, který tady už dlouho nebyl. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Tak jsme se zasmáli trošku a jdeme na první zprávu. Byla to krásná písnička, víš? Překrásná. Dobře jsi to zrežíroval. Takže i toto je dobře zrežírované. Poslouchej, Babiš triumfuje. Už nejsem trestně stíhaný. 3,5 roku mediálního pekla skončilo. Ministerský předseda Andrej Babiš zastavení svého stíhání neřeší, ale je rád, že Česká republika již nemá trestně stíhaného premiéra. Babiš to uvedl v rozhovoru pro deník Právo a zopakoval, že kauza Čapího hnízda je uměle vykonstruovaná. Ačkoliv pátek 13. musí být pro premiéra Andreje Babiše jedním z nejšťastnějších dnů jeho života, ukončení trestního stíhání údajně neřeší. Včera, kdy městské státní zastupitelství, tedy předevčírem už v Praze, oznámilo verdikt, měl mít premiér na programu důležitou agendu. Neměl jsem čas se o to zajímat. Ráno jsem řešil platy, pak byl na zahradě Čech a tak dále a tak dále. Rozhodnutí městského státního zastupitelství musí ze zákona přezkoumat nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, který může případ ještě zvrátit. Tuto eventualitu ale Babiš zatím odmítá komentovat. Babiš v rozhovoru dále uvedl, že byť má důvěru v českou justici, žalobce musí čelit nátlaku demonstrací a ze strany médií. Nátlak na vyšetřování ze strany své odmítl. Premiér opět zdůraznil, že kvůli nátlaku farma Čapí hnízdo dotace z Evropské unie v hodnotě 50 milionů korun vrátila, ačkoliv na ně měla nárok. Přitom obvinil opozici z toho, že během její vlády musela Česká republika vrátit téměř 40 miliard korun unijních dotací. Kromě toho poznamenal, že v důsledku nezákonného trestního stíhání nebo nezákonného rozhodnutí o trestu bylo vyplaceno 1226 plateb v celkové výši 77 milionů korun. Další kauzy, jako jsou audity Evropské komise o dotacích k Agrofertu, jeho údajný střet zájmu a vyšetřování možných fiktivních smluv na Čapím hnízdě, označil za nesmysly. Tak a podíváme se na opozici, která je skeptická. Podle městského státního zastupitelství v Praze bylo trestní stíhání zastaveno z toho důvodu, že farma Čapí hnízdo byla v roce 2008 při žádosti o dotaci skutečně malým a středním podnikem i přes zjištění vazeb s koncernem Agrofert, zejména prostřednictvím rodinných příslušníků. S tím například rezolutně nesouhlasí část opozice. Předseda strany TOP 09 Jiří Pospíšil vyzval vedoucího městského státního zástupce Martina Erazima, aby své rozhodnutí veřejně zdůvodnil. Kauza Čapí hnízdo se šetřila roky. Navzdory tomu městský státní zástupce rozhodnutí a názorový obrat odůvodnil vedou odstavcích, kde navíc vůbec neřeší účelové vyvedení firmy z holdingu. Vyzývám proto pana Erazima, aby rozhodnutí odůvodnil podrobněji. Veřejnost si to zaslouží, napsal v sobotu na Twitter. Tak co k tomu dodat, Vladimíre? Ten spis měl 20 000 stran. Trval 4 roky. To znamená, že státní zástupce Šaroch soustředoval a od policie dostával tolik materiálů, že to bylo v těch 20 000 stranách. A já jsem přesvědčený, že jenom on ty materiály zná a proto tedy se rozhodl, že to stíhání zastaví. Četl jsem názory, že to je špatné, že to mělo jít k soudu a že by soud to potom zastavil. Já jsem opačného názoru. Jestliže totiž není vůbec žádný důvod k tomu zahájit soud, tak se to odloží ve stádiu toho státního žalobce. Ten soud by musel ten rozsudek vynést v tom případě, že nebylo dostatečně důkazně prokázána vina. Ale potom by tam bylo i stín podezření, že se to podařilo nějakým způsobem zakamuflovat.
když to vůbec to nešlo k soudu, je naprosto zřejmé, že to bylo vymyšlené, nesmyslné, účelové, zkrátka politický proces. A já jsem přesvědčen o tom, že pokud nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman si chce zachovat tvář a důvěru v tak otřesenou českou justici, teda myslím důvěru mezi lidmi, tak že by měl potvrdit usnesení toho státního zástupce Šarocha. A tady jsme jasně viděli, 4 roky řvala opozice, že musí odejít Milion Chvilek. Byly tam demonstrace, 250 tisíc lidí, stresně stíhaný. Jak vidíme, žádný trestný čin se nestal. Takže aspoň tady vidíme, co je zač celá ta opozice, co jsou zač Milion Chvilek, jenom pokus o český Majdan. Konec konců viděli jsme to i v tom staženém pořadu České televize, kde tam ten Jiří Hynek, ten redaktor hovořil, a ty jsi mi to pouštila, ano. Hovořil o bývalém premiérovi. Ano. Přesně tak už počítali, že se pomalu, že se to ten Milion Chvílek a ty, ten takhle Majdan. Informuje Česká televize. Oni počítali, že se to podaří a tak to dopředu no, už takhle tak řekli. Stejně tak, jestli si pamatuješ, jak Česká televize ohlásila vítězství Clintonové a nakonec tam seděli jak vyvoraný myši, když museli přiznat, že vyhrál Trump. Takže no, tak, takhle manipuluje. Takhle nestranně informuje. Česká televize, přesně Česká televize, která dělá reklamu právě na různé demonstrace Chvílek, milionů Chvilek pro demokracii. Ale je pravdou, že v roce 2008 byly jiné zákony právě pro dotace, než jsou v současné době. A Andrej Babiš se jim nespronevěřil. A de facto celá tato kauza je spolitizovaná. Je to vlastně, měl by to být politický proces s tím, že by Andrej Babiš byl na jeho konci sesazen. Jednalo se tady o přípravu na puč. To nebyla příprava, to byl pokus o puč. No příprava to byla. Jo. Viděli jsme, zmiňoval si právě tu Letnou a tak dále, ale představ si, že dneska Wagnerová prohlásila, že pokud ti lidé nevěří v nestrannost justice, že by měli vyjít do ulic, takže de facto to je jedna z těch, které jsou tady, které se spolčují s takovými individui a vlastně vyzývá k tomu, aby lidé šli do ulic. Podívej a bylo se, to v kontextu právě s tímto případem. Podívej se, jenom si uvědom, za koho paní Wagnerová kandidovala do Senátu. Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Na rozdíl od paní Benešové považuju paní Wagnerovou za zcela nedůvěryhodnou osobu. No je čím dál, tím a více vždycky byla nedůvěryhodná. Ano. Opravdu je to zklamala mě velice. Bohužel. Mě už je to dlouho, co mě zklamala. No ona totiž jí se jedná akorát o to křesílko. Ano. Ona je tam za vodou, v podstatě má své jisté a zpronevěřila se teda všemu, co kdysi hlásala. Takže podíváme se na další zprávu. Je to kauza Koněva, pomníku maršála Sovětského svazu Koněva. Nedávno jmenovaný český ministr kultury Lubomír Zaorálek na své facebookové stránce poukázal na kauzu kolem pomníku maršála Sovětského svazu I.S. Koněva. Uvedl, že zápas o symboly se stává zápasem o politickou přítomnost na účet minulosti. Podle Zaorálka totiž každý takový pomník, jako je Koněvův, stvárňuje nejen toho či onoho konkrétního člověka, ale je současně zároveň symbolem. A říká tady, ve sporu o Koněva nejde jen o tu či onu osobnost a její činy, ale o to, že zápas o symboly se stává zápasem o politickou přítomnost na účet minulosti, uvedl. Dále ministr prohlásil, že vyrovnat se s Ruskem dneška nelze bořením symbolů tragického a těžkého včerejška. Jinak to vede k vyprázdňování politiky a úniku do zápasu o symboly na úkor řešení toho, co lidi opravdu reálně tíží a bolí. Tak, podíváme se dál.
Zaorálek již dříve na svém účtu na Facebooku narážel na to, že jeho ruský protějšek označil starostu městské části Praha 6 Ondřeje Koláře za nacistu. Svůj post doplnil fotografií, na které je zachycen on sám a na které je napsáno: přál bych si, aby se ruský ministr kultury snažil vědět něco víc o evropské historii. Dne 12. září vedení městské části Praha 6 odhlasovalo odstranění sochy Koněva na náměstí Interbrigády. Na základě hlasování s poměrem hlasů 33 pro a 1 proti došlo ke schválení návrhu vládnoucí koalice, který se týká přemístění sochy Koněva do muzea. Určitě neuvažujeme o přesunutí sochy do zahraničí, vysvětlil místostarosta Prahy 6 Jan Lacina. Současně dodal, že by pomník mohl být součástí plánovaného městského muzea paměti 20. století. Proti zmíněnému rozhodnutí vystoupil poslanec KSČM Zdeněk Ondráček a bývalá členka SPD Ivana Nevludová. KSČM na začátku září zahájila akci k zachování pomníku. Tou vyzývá všechny osoby, kterým není lhostejné dění kolem sochy maršála Koněva a přepisování historie, aby přinesli k pomníku květiny. Ti, kterým není lhostejné současné výrazně účelové, hystericky antikomunistické přepisování výsledků druhé světové války, osvobození hlavního města a celého Československa, by měli aktivně podpořit zachování sochy maršála Koněva v Praze 6 na náměstí Interbrigády. Je třeba ctít naši historii, nepřepisovat ji, zabránit vytváření prostoru pro neofašismus, revizi výsledků druhé světové války, omluvy sudeto německému Landsmannschaftu, sdělil Halo novinám předseda středočeské organizace KSČM Stanislav Grospič. Takže Vladimír, jestli k tomu něco chceš, a já potom mám ještě další zprávu, která se právě týká hlasování na Praze 6. Tak zaprvé k tomu hlasování. Já vím, že jenom, už jsem to říkal jednou, jeden jediný člověk byl proti přesunutí, je to jeden statečný. Ty ostatní to jsou, jak říká tady jeden bloger Dobroserové, kteří se bojí, anebo jsou to totální vymatlaný lidi. Teďka jsem nedávno četl skutečnost o maršálu Koněvovi, tak zaprvé on odsoudil. On zaprvé osvobodil Prahu. Je nesmysl, že tady se nebojovalo a z přes 700 mrtvých vojáků tady, to není málo, v Praze, padli v Praze z sovětské armády. A za druhé on odsoudil intervenci v důchodu, prosím už. A odsoudil intervenci vojsk Varšavské smlouvy v 68. roce. To je jeden fakt, který ti znáci historie narození v roce 1984 a později nevědí. A další informace jsem se dověděl, že v tom puči v Maďarsku se tam rozhodlo sovětské vedení poslat tu armádu zaprvé na žádost legitimní maďarské vlády a na druhou stranu tam bylo zavražděno několik desítek Rusů, kteří tam působili v různých funkcích. A ti byli těmi hortiovskými bandami zavražděni a nehledě na to, že tam viseli ještě předtím, než Rusové přišli, tak tam viseli mrtví na lucernách, byli vyvražďovány všechny rodiny a tak dále. A měli to na mysli v podstatě ti pohrobci hortiovského fašistického Maďarska, kteří se chtěli dostat zase k moci. Takže to je taky pravda, že on to tam nerozpoutal žádný ten lynč. Ten už tam byl ten masakr mezi předtím. A takže není sebemenší důvod o té soše uvažovat. Když pomineme to nenávist vůči Rusku a vůči všemu, co Rusko znamenalo. A další věc, poslední poznámka. Připadá mi směšné, že tady hovoří o Maďarsku, když nám do toho vůbec nic není. A ale měli, cokoliv by se tam, měli by to tam řešit sami Maďaři. A nevím, jak se k tomu Maďaři samotní staví, jestli tam nějakou sochu mají, to nevím. Ale v podstatě tady se obracet na něco, o čem vůbec nevím, tak je to směšné. Podívejte se, vrací se nám 50. léta. Vrací se nám 50. léta v tom, že jsou tady politické procesy
A ať se to každému líbí nebo nelíbí, kauza Rád byl politický proces. Koněv, bourání soch, pamětníci se pamatují, jak za Němců a za po 48. roce byly bourány sochy lidí, kteří se nehodili. A k tomu řeknu jeden takový kacířský nápad. Já to tvrdím už 30 let. Já osobně bych ani nestavěl pomníky politikům, ani po nich nepojmenovával ulice a náměstí, protože nikdy nemůžeme vyloučit změnu režimu a další změny těch jmen a bourání pomníků. Místo pomníků maršála Koněva, kdyby tam stála nějaká pěkná nymfa, nějaká pěkná víla, tak by to bylo určitě hezčí podívání než na nějakého vojáka. To samé, když by se Květin jmenovala ulice jako na Praze 10, jsou tam Květinová, Zahradní, Růžičková a to, tak to nikomu nevadí a nemusí se přejmenovávat. Ale vemte si jenom, kolikrát už se přejmenovávaly jenom v Praze různé ulice. Tak já bych tomu řekla, že socha maršála Koněva byla instalovaná 7 let po úmrtí skutečného maršála Koněva. A bylo to v roce 1980. Řeknu ti, Vladimíre, že mi to tehdy nevadilo, protože to skutečně je symbolika vítězství ve druhé světové válce. A jakože teda jsem skutečně neměla, jsem se zařekla, že nebudu nikdy mluvit rusky a skutečně jsem je neměla ráda, velice ne. Tak já musím říct, že tohle mi teda nevadilo. A to, že v té době nějaký Kolář vůbec neexistoval. Ten narodil v roce 84. Přesně tak, takže o čem je řeč. A teď se podíváme, Vladimíre. Ten začal chodit až po revoluci do školy. Ale abych se tě zase přiznal, tak já jsem v tom 80. roce vůbec o tom, že tam nějaký Koněv je, nevěděl a jezdil jsem kolem toho, ale protože já jsem negativní k sochám, takže jsem ani neviděl, že to je nějaký Koněv. Bylo mi to úplně putna, jestli tam je Koněva, nebo jestli tam je někdo jiný. Tak mě soudruzy vadili v té době. Mě taky, ale já jsem nevěděl, že tam je, že to je Koněv, protože mi to nezajímalo. Tak bylo to docela jako velké odhalení. Byla to docela důležitá událost. Ale co je daleko teď důležitější, je to, že se podíváme, jak se hlasovalo na Praze 6. Hlasování o osudu sochy maršála Koněva na zastupitelstvu Prahy 6 nebylo jen o přepisování historie, cynismu, aroganci, nenávisti a tuposti obecně. Bylo také o odvaze. Jediná z celého zastupitelstva, Barbora Hrůzová, členka Pirátů, hlasovala proti záměru rusofobního vedení radnice zničit část českých dějin. Tak jí zatleskáme, ne? Teď, když je to pirátka. Teď zřejmě čeká peklo. Místní starosta Ondřej Kolář, lokální rusofob, spojil odstranění sochy osvoboditele Prahy se svou budoucí kariérou. Jeho vlivný otec, on nepřítel prezidenta Miloše Zemana, pan Petr Kolář, nechal vypracovat analýzu demontáže pomníku od právnické firmy napojené na americké lobbysty. Tady se opravdu hraje vabank. Celá akce má pikantní rozměr, že socha maršála Koněva vůbec radnici Prahy 6 nepatří. Je majetkem magistrátu a chrání nejen mezinárodní smlouvy, ale je i státní památkou. Může to tak celé být jen soudružský vzkaz Kolářovým stranickým šéfům. Statečná zastupitelka Barbora Hrůzová pracuje v Archeologickém ústavu Akademie věd jako dokumentátorka od roku 1996. Žije na Praze 6 skoro 30 let. Členkou Pirátů je již od roku 2013. Patří tedy mezi srdceře. Je také spisovatelka, napsala 7 knih a je vynikající fotografka. Barbora Hrůzová svůj odvážný postoj velmi pěkně vysvětlila ve stanovisku, kde mimo jiné uvádí zajímavou souvislost, že Kolář na blížícím se celorepublikovém sjezdu TOP 09 kandiduje na post místopředsedy. Akce Koněv tak mohla být něco jako vzkaz Kolářovým soudruhům. Podle našich zdrojů panuje na radnici 6
atmosféra v uvozovkách ideologické nenávisti, maskovaná v uvozovkách spravedlivým rozhořčením. Starosta Kolář se zřejmě domnívá, zřejmě doufá, že mu kariérní sázku na špatnou stranu zachrání, když se vymezí proti dějinám a zatančí si na hrobech vojáků padlých při osvobozování Československa. Blíží se sjezd TOP 09 již za pár týdnů v listopadu a na něm se volí nové stranické vedení. Ondřej Kolář by rád překročil svůj lokální stín, jak uvádí pirátka Barbora Hruzová ve svém stanovisku. Starostovi je úplně jedno, že pro své soukromé záměry se mu podařilo na smrt rozhádat občany Prahy 6 a udělat z nich dva nesměřitelné tábory. Je mu jedno, že hodně naštval ruskou ambasádu. To je pro něj v pořádku. Vymezil se tak proti hradu a premiérovi. Je mu jedno, že obešel svoje koaliční partnery a pak je musel horko těžko přemlouvat, aby mu jeho počínání schválili. Je mu jedno, kolik to městskou část stálo peněz. Hlasování o likvidaci památníku osvoboditele 12.9. proběhlo ve vzrušené atmosféře. Přístup vedení radnice opravdu mohl mnohým připomínat atmosféru schůzí z Berlína 1932. Hlasování nebylo nastaveno tak, že by se řešilo pomník ano či ne, ale jako ne a co dál. Budovu hlídala policie, v provozu byly bezpečnostní rámy, bylo zabaveno několik láhví s vodou. Nebylo dovoleno diskutovat občanům, kteří měli jiný názor. Pískalo se, houkalo, nenávist k těm, kteří nejdou s námi, ale proti nám se valila ze všech koutů. Připomeňme, že lokální Kolář TOP 09 kandidoval v Praze 6 za koalici Klid. Jedná starosta Kolář jako gauleiter? Této přezdívky se mu dostalo za útoky na sochu osvoboditele Prahy od ruského ministra kultury a znamená místní vedoucí nacistické NSDAP. Teď to řeší ministerstvo zahraničí, Rusko zvažuje sankce. Podle prezidenta Miloše Zemana je strana TOP 09 extremistickým rusofobním uskupením s jediným bodem programu a tím je, jak mnohé nasvědčuje, vrácení zabaveného majetku šlechtě a sudeckým Němcům. TOP 09 zdá se již zcela rezignovala na svůj nadějnější potenciál, tedy konzervatismus, ochranu tradičních hodnot, zdrženlivost, uvážlivost, proto je tam také modrá barva, a stále více se přikrání k radikálnímu liberalismu, kde už je obsazeno. V průzkumech se tato strana již stabilně pohybuje hluboko pod hranicí 5% potřebných pro vstup do parlamentu. Pokud TOP 09 ve volbách 2021 neuspěje, zřejmě zmizí navždy. Starosta Kolář ve své touze po stranickém postupu zvolil sázku na kartu nenávisti a rozdělování společnosti. Kdo ví, třeba mu to vyjde a možná skutečně nastal čas hrát vabank, nebo je to poslední hřebík do rakve celé straně. Nakonec možná nepůjde ani o demolici pomníku maršála Koněva stranou TOP 09, jako spíš o demolici TOP 09 maršálem Koněvem. Sázka na kartu Zeman rovná se Koněv je z podstaty úplně mimo. Rozumný nápad místních pirátů, že by se o osudu pomníku osvoboditele hlasovalo v rámci příštích celostátních voleb v roce 2021, smetli zlobovaní a sešikovaní zastupitelé ze stolu. Podpora občanů odstranění sochy, což by byl krok významem dalece přesahující lokalitu Prahy 6, je přitom jen jakousi představou vedení radnice, žijící v rusofobní bublině. Každopádně kromě statečné Barbory Hrůzové se při hlasování o odstranění pomníku maršála Koněva aspoň zdrželi hlasování tito zastupitelé z důvodů, které neznáme. Jan Lejčko z Pirátů, Jana Kabelová z Pirátů, Pavlína Civínová z ODS, Simona Nesvadbová z ODS, Antonín Nechvátal, strana Zelených, Pavel Weber, strana Zelených. Na radnici Prahy 6 je uvesla parta kolem TOP 09 a lidovci z ODS v zádech, tedy zástupci takzvaného demobloku, toto uskupení, které se postaralo o největší rozruch
poválečných dějinách městské části kandidovalo pod názvem Klid. Zatímco Lidovci nebo ODS jako tradiční strany by možná mohly mít budoucnost ještě před sebou, TOP 09 je podle názoru odborníků mizející parta, která se drží zuby nehty, či spíše již jen nehty. Celorepublikově jen u dvou posledních koryt, v Praze 6 a Praze 3. Tak to je, myslím, úplně to nejpodstatnější, i když je tam ještě zmínka o tom, že dokonce maršál Koněv nepřevzal u nás kvůli roku 1968 státní vyznamenání. Prý to bylo možná i na popud tehdejšího prezidenta Svobody, Ludvíka Svobody. Dobrý. Celý článek byl na portálu hopner.cz. Já jsem to aniž bych tušil, že on se bude ucházet o vedení v TOP 09, protože jsem tu informaci neměl, ale věděl jsem, že Pospíšil už nechce dělat šéfa a že se tam objevila jakási dáma, Pekarová Adamová, a tak jsem tak si říkal, proč to ten Kolář dělá. No a podívej, asi bude chtít uspět v těch volbách na dovedení TOP 09. On si totiž, hlupák, domnívá, že tímto si u svých soukmenovců tak polepší, že ho na ten místopředsedský post dají, a tím si vybojuje volitelné v uvozovkách jako přední místo na kandidáce do příštích parlamentních voleb, protože by chtěl jít do sněmovny. Neuvědomuje si, že tohle to, co dělá, tak je poslední tanec začínajícího tanečníka mezi vejci a labutí píseň celé TOP 09, protože já jsem přesvědčen, že TOP 09 se v příštích volbách do sněmovny už nedostane. A druhá věc, poslední. Já jsem se podíval do veřejně přístupného katastru nemovitostí a socha maršála Koněva je ve vlastnictví města Prahy, magistrátu. Praha 6 jí pouze spravuje. To znamená, že nemá právo s ní jakkoliv nakládat. Musela by, kdybych měla dodržená legislativa, musela by žádat Satana Hřiba a ten by to musel odsouhlasit, zastupitelstvo magistrátu, a pak by ho mohli odstranit. Tak je přesně to, co si četla, tak dalo zapravdu tomu, co jsem hned ze začátku říkal, že to je bouře ve sklenice vody jenom kvůli politickým ambicím tohle toho idiota. Rusko války nezačíná, Rusko končí a doufám, že celá kauza maršála Koněva bude toho dokladem. Ale oni vůbec současně v té Praze dělají blbosti, vemte si jenom, že už druhé významné hudební těleso díky primátorovi Hřibovi, tak Čína odmítla vstup na své území, jo, a ten Hřib dělá, když je primátorem, tak mi připadá, že se cítí jako ředitelem země koule a tadyhle si popouzí takový velký trh. A já vím, že ti muzikanti, kteří by vydělali si z té Číny pěkný peníze za ty koncerty, oni si to zasloužejí, protože na rozdíl od Hřiba něco umějí. Ale to je jenom, řekl bych, honění si trika hloupýho kluka. Právě jsem se dočetla, že Francouz Žarek, kterého také hrajeme, on hraje hodně techno. Ano, počítačovou hudbu. Přesně tak, tak měl obrovská vystoupení v Číně, takže to muselo být pro něj určitě i po finanční stránce úžasné. Ale podívejme se jenom, jak tam žebral Macron o to, aby Čína kupovala jako Airbusy. Francouz, ano. Tam mají dveře otevřené. Tak ty žebrají to v podstatě německé firmy, protože to je ohromný trh a nejsilnější ekonomika. A co dělá Piráti a tady TOP 09 v Praze? Jo, čím menší země, tím větší blbci. Přesně tak.
Podíváme se teda na Piráty dál. Pirátům vadí navýšení daně z hazardních her. Co s tím mají asi společného? Piráti navrhují rozdělit pokr a herní automaty, aby zamezili zvýšení daňového zatížení pokru v rámci vládou předloženého sazbového balíčku. Ten v rámci zákona o dani z hazardních her zvyšuje zmiňovanou daň ze současných 23% na 30. Informovali o tom na webových stránkách pirátskélisty.cz. Tato iniciativa vznikla za situace, kdy rozpočtový výbor Poslanecké sněmovny České republiky ve středu 11. září projednával návrh na zdanění výher nad 100 000 korun. Ministerstvo financí plánuje vybrat 600 milionů. Poslanec za Českou pirátskou stranu Tomáš Martínek předložil rozpočtovému výboru pozměňovací návrhy, které by měly tomuto zvýšení zamezit. Navrhuje například, aby byl pokr zařazen do nejnižší 25% navrhované sazby. Podle něj totiž pokr na rozdíl od ostatních her není ovlivněn pouze náhodou. Dle Martínka zde roli hrají i určité dovednosti a zkušenosti hráčů. Tak já to jenom tak trošku zkrátím. Ministerstvo se nyní podílí na přípravě pozměňovacího návrhu. Ten má daný výbor projednat dne 18. září, tedy ministerstvo financí, abych to upřesnila. Vladimíre, nahrála jsem ti tím. Já si vzpomenu na svoje působení v komunálu. Já jsem byl jeden z těch, který navrhoval, abychom z povzoru, myslím, že Mariánských lázní nebo nějak tam v tom nějakém městě, abychom totálně zakázali hrací ty herny, výherní herny. Měli jsme jich tam, v 20-tisícovém městě jsme jich tam měli přes 50. Bylo mi vysvětleno, a já jsem to vysvětlení přijal, že je musíme omezit teda, takže jsme je omezili asi na 23, mimo určitá vymezená místa, třeba vedle škol a tak dále. Ale bylo mi vysvětleno, že pokud se něco zakáže, co přináší městu peníze, mám na mysli teďka ty hazardní hry, tak vzniknou černé hazardní herny, které budou mobilní, to znamená, že budou nevypátratelné a budou bez daně a město nebude mít nic. Já jsem s tím musel souhlasit. Ale abych pokr vyčlenil, je to hazardní hra. Takže já si myslím, že ty Piráti, aspoň vidíme, čím oni se bavějí a čím oni vydělávají pokrem, nebo chtějí legalizovat marihuanu. Já jsem zvědavý, kdy přijdou s tím, že by se měl, že měl legalizovat hašiš, anebo opium. Protože to, co ty Piráti tady předvádějí, to je opravdu něco úžasného. Tak samozřejmě, že by se jim to líbilo. Mají tam výjimky. Ale co něco říkáš, to dneska jsem četl. Ty Barbory Hrůzový, které jsem četl. No tak, aby nedopadla. Nelze všechny házet. Aby nedopadla jako její jmenovkyně před 120 lety Janeška Hrůzová. Chci se říct jenom, co říkáš tomu, že Piráti se obrátili a lákají do svých řad členství seniory. Hurá! Už víme, kam máme nevstoupit. No, přesně tak. Já bych chtěl vidět takhle ono těch lidí, kteří se nezajímají o politiku, ale řeknou si, Piráti, ty jsou proti tomu, a tam půjdu, mámo. Takže takový taky budou tak nějaký. Tak věk neznamená moudrost. Přesně tak. Měl by znamenat, bohužel neznamená. Tak a teď si držte peněženky, protože se to bude týkat všech, kdo jezdíte, nebo no, všichni vlastně jezdíme třeba hromadnou dopravou. Sobotní útok bezpilotními letouny na dvě ropná zařízení společnosti Saudi Aramco. Jednalo se o 10 bezpilotníků, které měly rakety, kterými ostřelovaly právě ta ropná zařízení. Tak to představuje skutečnou hrozbu pro bezpečnost v regionu, uvedla v dnešním prohlášení šéfka diplomacie Evropské unie Federica Mogheriniová. Útok mimo jiné odsoudili Francie, Británie a Německo.
Sobotní útoky na dvě ropná zařízení společnosti Saudi Aramco na východě Saudské Arábie snížily produkci ropy o 5,7 milionů barelů denně, což je zhruba polovina těžby v zemi a 5% globálních dodávek celosvětově. Tedy globálních. Saudská Arábie je největším vývozcem ropy na světě. V době, kdy napětí v regionu roste, tento útok podkopává probíhající práci na deeskalaci a dialogu, prohlásila Mogheriniová a vyzvala k maximální zdrženlivosti. Francie v reakci na útok varovala, že zhoršuje napětí v regionu a přináší riziko konfliktu a vyjádřila solidaritu se Saudskou Arábií. Britský ministr zahraničí Dominic Raab na Twitteru uvedl, že útok byl bezohledným pokusem o poškození bezpečnosti v regionu a narušení globálních dodávek ropy. Německé ministerstvo zahraničí prohlásilo, že takový útok na civilisty a důležitou infrastrukturu nelze ospravedlnit. K odpovědnosti za útoky se přihlásila jemenská povstalecká skupina Hútíové. Americký minister zahraničí Mike Pompeo z odpovědnosti obvinil Irán a na Twitteru uvedl, že nejsou žádné důkazy o tom, že by údery přišly z Jemenu. Irán však obvinění odmítá. Turecko, které je spojencem Iránu, útok rovněž odsoudilo. Minister zahraničí ale současně vyzval k tomu, aby se všichni vyhnuli všemožným provokativním krokům, které by mohly poškodit bezpečnost a stabilitu v regionu, píše agentura Reuters. Vysoký úředník Spojených arabských emirátů, které jsou hlavním partnerem Riádu ve vojenské koalici podporované Západem v Jemenu, prohlásil, že Saudská Arábie počká na závěry vyšetřování, tedy ne Saudská Arábie, ale Spojené arabské emiráty počkají na závěry vyšetřování Saudské Arábie. Dodal však, že Saudskou Arábii plně podporuje, protože útok byl zaměřen na nás, na všechny. Útok odsoudil také libanonský premiér Saad Hariri, který ho označil za eskalaci, která by mohla rozšířit konflikt v regionu a ohrožuje regionální i mezinárodní bezpečnost, vyjádřil podporu Riádu. Nicméně tady se vůbec nepíše v té zprávě, že Saudové již několik let, já myslím, že jsou to 4 nebo 5 let, bombardují a likvidují občany Jemenu, že je tam dlouhodobá válka, která zřejmě asi nebude nikdy končit. A pakliže Jemen prohlásí, že to byl on, který provedl tento útok. Těch útoků mimochodem bylo v minulosti již daleko více a skutečně se dostali i hluboko na území Saudské Arábie. Tak nyní se hodí, aby to byl právě Irán. Nepřipadá ti to tak, Vladimíre? Já bych to viděl z jiných. Vezmi si časovou souslednost, Soňo. Nejprve jsem četl, že Spojené státy zvýšili díky frekování produkci ropy na já nevím kolik milionů barelů, čímž se dostali na první místo těžby ropy ve světě. Předběhli, tam psali v té zprávě, myslím, že to bylo na CNN, nebo to někdo odtud psali, předběhli na druhém místě Saudi a na třetím místě Ruskou federaci. To psali jeden týden. A následně druhý týden nějací Hútíové zaútočí na ropné pole, drony na ropné pole Saudů a to vyhodí ceny ropy neskutečně nahoru, takže u nás může stát benzín 40 korun. Komu to nejvíc prospěje? Cui bono? Komu to nejvíc prospěje? Kdo ví, kdo napsal, že vyrábí nebo produkuje nejvíce ropy na světě? Spojené státy. Spojené státy potřebují peníze. A najednou budou mít prodávat drohu ropu mnohem dráž, než před těma útokama. Paradoxně, ale na tom vydělá i Ruská federace. Protože jenom blbec, a to Putin není, by taky nezdražil. Takže celá tato informace je o tom, že teď se všude na světě zdraží benzín a nafta. No tak samozřejmě. A o to zřejmě šlo. Já nevím, jestli ti Jemenci jestli to udělali nebo neudělali, ale každopádně jsem přesvědčen o tom, nevím to,
ale jsem přesvědčen o tom, že to Iránci nebyli, proč by to dělali. Ano, tak oni taky vydělají, že jo? Ale na ně je embargo. Na ně embargo. Nehledě na to, a to jsem měla na mysli, tak Irán byl v hledáčku ministryně zahraničí, vzpomín si minulé, kdy Hillary tleskla ručičkami a byla to jedna ze zemí, měl to být sedm zemí, sedmý stát, který měli v podstatě USA rozvrátit. Ano. Takže i z tohoto důvodu jsem právě uvažovala tímto směrem, protože podívej se, Donald Trump zrušil zrušení sankcí, které udělal Obama, a opět se uvalily sankce teda na Irán, na vývoz ropy. Zrušila atomovou dohodu Trump. Přesně tak, ano. S Iránem. Ano, a to z toho vyplývá. Takže tam je neustálý tlak na Irán. No jistě, tam oni... Mohl to být i false flag. Mohl, ale tohle to vymyslel už neboštík John McCain, těch sedm států. Ale zeptám se tě jinak. Jestli pak víš, kdo je v Evropě zač paní Mogherini, za kterou je stranu tam? Za kterou je stranu? Je to Italka. No je to Italka, no Mogherini. Jo, Mogherini. Za pět hvězd? Myslím, že ano. Já to nevím, takže nemůžu se k tomu vyjádřit. Já jsem, protože paní neznám. Mogherinová je pěkná mrcha, to už víme. Ono tam kandidovalo víc to byla, stran. Já vím. IPD, IPD ale jestli se tam dostala, to mě málo, ale nevím. Ale v každém případě Mogherinová tam byla ta, která navrhla v Evropské komisi zrušit imunitu Marine Le Pen za to, že před dvěma lety... Ne, nebyla to Mogherinová. Mogherini. Ne. Myslíš, to byla Ferrara? Ferrara. Já jsem to četla, takže Ferrara. To si velice pamatuju. Ale Ferrara je z pěti hvězd. Ta je z pěti hvězd. Tak ona je to stejná mrcha jako Mogherini. Jestli se tam dostala teď, to nevím, po druhé, ale... Tenkrát to udělala. Ale Mogherini, já něco vím, že jsem říkal, že to je strašná ženská, ta Mogherini. To je ta, co plakala, že už ve Švédsku nemohou přijmout další imigranty. Že a to byla premiérka, to byla ta premiérka Švédska. Ta taky plakala, ano, tato. Ano. Aha. Tak podíváme se, ale proč jsem o tom mluvila? O tom, že tady hrozí Iránu, to, že buď to na ně budou uvaleny další sankce, jestli ještě vůbec nějaké lze na ně uvalit, a nebo jestli je i napadnou Spojené státy, protože tady mám zprávu, že již dříve se objevily informace o tom, že na dvou ropných rafinériích v Saúdské Arábii došlo kvůli útokům bezpilotních letadel v noci na sobotu 14. září k požárům. Spojené státy nyní zvažují útok na iránská ropná zařízení. Americký senátor Lindsey Graham prohlásil, že je na čase, aby americké úřady začaly zvažovat možnost útoku na iránská ropná zařízení. Pokud by Teherán pokračoval ve svých provokacích, již dříve ministr zahraničí USA Mike Pompeo obvinil z útoku dronů na ropné rafinérie v Saúdské Arábii Irán. Zároveň přislíbil, že za to Teherán ponese zodpovědnost a že budou vyděleny rezervy na stabilizaci globálního trhu s ropou. A to je to, o čem jsem mluvila, že těch útoků už bylo víc. Takže Vladimíre... Já tady tohle neslyším rád z jednoho prostého důvodu. Jsem přesvědčen, že to je přesně, jak jsi hovořila, je to Tonkinský záliv 2. A je to jenom false flag. No, je to jistě. Je to stejný scénář, false flag s cizí vlajkou, nebo v záminku si vybrat Grivice z Německo proti Polsku. A teď jsem zvědav, protože Irán je, to je velký stát na rozdíl od Iráku nebo Libie. Irán je rozhodnutý se bránit a hlavně Irán má smlouvu při napadení s Čínou a Čína má smlouvu s Ruskem. A tady by mohl být konflikt. Ošklivý konflikt. Kdyby Američani napadli iránské ropné věže. Protože to je klasická agrese. No, uvidíme, jak se to bude vyvíjet, protože to je takové ukazování svalů, ale tak další dny nám ukážou. A teď se budeme věnovat Snowdenovi,
který vydal knížku a hodně se teď o něm mluví. Bývalý pracovník amerických zvláštních služeb Edward Snowden ve své knize Vzpomínek osobní věc se jmenuje. Ta knížka vysvětlil důvody, které ho přiměly uveřejnit tajné dokumenty amerických zvláštních služeb. Knihu, která se dostane do prodeje 17. září, má k dispozici Sputnik a z toho je také ta zpráva, kterou čtu. Ústavní systém funguje jako celek pouze tehdy, pokud všechna tři jeho odvětví fungují náležitým způsobem. Když všechna tři nejen přestanou pracovat, ale přestanou vědomně a koordinovaně. Výsledkem je kultura beztrestnosti. Pochopil jsem, že jsem byl nenormální, když jsem si myslel, že nejvyšší soud nebo kongres nebo Obama, který se distancoval od administrativy George Busha mladšího, někdy předvolají k odpovědnosti zpravodajskou službu, ať už za cokoliv, píše Snowden. A říká, nastala doba přijmout tu skutečnost, že zpravodajská služba se cítí být nad zákonem a vzhledem k tomu, do jaké míry je systém zničen, má v tom pravdu. Výzvědné společenství pochopilo pravidla našeho systému lépe než lidé, kteří ho vytvořili a použilo tyto znalosti ke svým cílům. Nabourali se do ústavy, je přesvědčen Snowden. Podle jeho názoru jedinou přiměřenou odpovědí na trestný čin podobného rozsahu by bylo zveřejnění tajných programů. A říká, úplné odhalení aparátu hromadného sledování, ne mnou, ale prostředky masových informací, v podstatě čtvrtým odvětvím americké moci, chráněným listinou práv, to by byla jediná odpověď, která by byla přiměřená rozsahu trestného činu, vysvětlil Snowden své rozhodnutí. Snowden v červnu 2013 předal novinářům Washington Postu, Guardian, řadu tajných materiálů o programech sledování zvláštních služeb USA a Velké Británie na internetu. Odletěl do Hongkongu a odtud do Moskvy, kde se nějakou dobu nacházel v tranzitní zóně letiště Šeremeťovo. Rusko poskytlo Snowdenovi dočasný azyl na dobu jednoho roku za podmínky, že přestane provádět činnost proti USA. V srpnu 2014 Snowden dostal povolení k pobytu na 3 roky, což mu dává možnost cestovat nejen po Rusku, ale i za jeho hranicemi. V lednu 2017 bylo Snowdenovi prodlouženo povolení k pobytu do roku 2020. Tak ještě k tomu snad dodám, že se tam i dokonce oženil Snowden se svojí snoubenkou a že by si přál bydlet v Německu. Tak to by si dal. Já jsem přesvědčený o tom, že on jakmile by opustil Rusko, takže by ho chytli stejně tak, jako prodali Peruánci. On prohlásil, že pokud by zemřel, takže nikdy by nespáchal sebevraždu. Ano. No to už je známá věc tohleto. Takových bylo. Takových bylo, přesně. Ale tady aspoň vidíme, kdo řídí chod státu. Vůbec to nejsou prezidenti, to jsou figurky, ale řídí to tajné služby a ty deep state. Mluvím o tom pořád. Ale co se týče Assange, tak tedy na tom jsem četl nedávno velice špatně a já jsem přesvědčen, že on to vězení, do kterého teďka ho dali, takže on ho nepřežije. Udělal chybu. Assange. Udělal chybu, že to neudělal podobně jako Snowden, nedostat se do Ruska. No, nepodařilo se mu z té ekvádorské ambasády. Ekvádor, já myslím, že to bylo Peru. Ekvádorské ambasády dostat se nějakým převlečením. Oni ho hlídali. No, hlídali. Bohužel. A tak, pak ho ten ekvádorský prezident prodal. Právě proto, že tam kritizoval jeho bratra, který korupčil. Mm-hmm. Tak, a teď se podíváme na další zprávu. A sice k našim sousedům do Německa. Spolková vláda chce přijmout každého čtvrtého migranta, co přijde do Evropy. Podle italských médií spolková vláda souhlasila, že na příště přijme každého čtvrtého migranta přicházejícího do Evropy. Itálie by měla vzít pouze 1 z 10. Podle médií se nová italská vláda chce dohodnout s ostatními vládami na systému automatické distribuce ekonomických migrantů a uprchlíků ze Středomoří do ostatních států Evropské unie.
uvádí francouzská tisková agentura AFP. Vlády v Berlíně a v Paříži již souhlasily, jak italské noviny Republika a Stampa informovali ve čtvrtek. Podle listu Republika si chtějí Německo i Francie vzít po čtvrtině uprchlíků, kteří jsou zachráněni ve Středozemí, Středomoří. V posledních měsících došlo k opanokovanému přetahování o skupiny migrantů, kteří byli dopraveni záchrannými loděmi na italské pobřeží. Podíl Itálie na přijímání uprchlíků by činil desetinu. Mezi další státy, které by se mohly zúčastnit, patří Lucembursko, Malta, Portugalsko, Rumunsko a Španělsko, Česká republika, Maďarsko, Polsko a Slovensko v minulosti reagovaly zásadně negativně. Italský premiér Giuseppe Conte bude hovořit o otázce rozdělování uprchlíků dne 18. září s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem, jehož návštěva je v Itálii očekávána. Další konzultace jsou plánovány v okruhu ministrů vnitra Evropské unie, kteří se sejdou na Maltě dne 23. září. Itálie tak chce překonat stávající systém dublinských dohod, podle nichž odpovědnost za nakládání s uprchlíky vždy leží na zemi Evropské unie, do které uprchlíci poprvé dorazili. Takže tolik celý článek. No, vážení a milí posluchači, máme se na co těšit. A nebylo tady zmiňováno Slovinsko, které taky nechce přijímat imigranty, a dokonce staví ploty. Ploty staví a staví. Nevím, že by tady bylo Chorvatsko. Chorvatsko také velice tvrdě nakládá s migranty. Stěžovali si, že ano. Ano, mám tady zprávu, ale otázka je, jestli se k ní ještě dostaneme. Takže se ještě na ní podíváme. Vladimíre, dávám ti slovo. Děkuji, si hodná. Taková jsem já. Já jsem chtěl říct jenom jednu věc, že tím, že tam proběhl ten puč na Matea Salviniho, tak si nejvíc mnou ruce neziskovky, které zase začnou vydělávat šílené peníze za dovoz těch migrantů. A já jsem se domníval a věřil, že Matteo Salvini tu Itálii přece jenom trošičku uchrání a že by si mohl vzít příklad další státy Evropy a začali ty migranty nepřijímat. Ale jak vidíš, ty globální mocnosti mají takovou sílu, že uplatí kde koho. A co si budeme povídat, teď víme, Conte studoval ve Vatikánu, pracoval pro papeže, ten ho potom delegoval. Je to všechno propojené. Je to všechno propojené, jsou tam lidi, kteří tam mají být. A Matteo Salvini to naboural, tak musel odejít. Tak když jsme u Salviniho, dneska se v Pontidě konala obrovský sjezd, kterého se zúčastnili vlastně zástupci Legy z celé Itálie. Já jsem viděla to shromáždění, nevím, kolik tam bylo lidí, ale odhadem mohu říct, že tak 20 tisíc lidí. Bylo to obrovské. Velká podpora a Salvini bude tvrdý oříšek. Oni totiž teď budou sestavovat rozpočet na příští rok a samozřejmě, že Mezinárodní měnový fond a i Evropská komise určitě budou blahoskloní, ale i tak bude to tvrdé a budou muset utahovat šrouby. Takže Salviniho vlastně tohle to může jenom posílit, protože lidi budou ještě víc naštvaní. A to nemluvím o tom, až jim tam začnou proudit davy imigrantů. Já jsem tvrdil hned, jak mi ho odstavili, a tvrdím to znova. Pokud tato vláda vydrží do konce volebního období, mají to na 5 let, nepochopitelně, většina států Evropy to má na 4 roky, tak to je do roku 2023. Do roku 2023 tam můžou mít dokonce 2 až 3 miliony migrantů. Evropská unie urychleně se snaží jim dávat ty přechodné pobyty, aby mohli volit. Takže jestli bude čekat Matteo Salvini na to v řádném termínu voleb, tak už bude možná vládnout chalifátu. Tak a teď se podíváme tedy na to Srbsko a Chorvatsko. Uprchlíci hrají v Evropě hru,
uvozovkách může vyústit humanitární katastrofu. Tábor Vučjak, který leží 10 kilometrů od města Bihač na severozápadě Bosny, rozhodně není místem, kde by někdo chtěl žít. Ve stanech z plachtoviny leží madrace na holé zemi, umývárny a záchody jsou příšerně špinavé. Na snídani, skromně namazaný chleba, se čeká ve dlouhé frontě. Před některými stany si muži pečou placky čapatí, píše agentura DPA. Vučjak je reakcí 50-tisícového Bihače na příliv migrantů a uprchlíků, s nimi se nedokáže poradit. Díky své poloze u chorvatské hranice přitahuje lidi, kteří se bez potřebných dokladů snaží dostat přes zelenou hranici. Bihači a celém kantonu u Nasana jich je teď asi 7 tisíc v červenci přeplněné tábory mezinárodních humanitárních organizací přestaly nově příchozí přijímat a migranti spali na ulici. Za použití prostředků, které mělo k dispozici, vytvořilo město Bihač prostoru bývalé skládky ve Vučjaku tábor. Mnoho z jeho asi 700 obyvatel chytila bosenská policie ve městě a proti jejich vůli dovezla na toto místo. Mezinárodní humanitární organizace s tím nechtějí mít nic společného. Tábor neodpovídá jejich standardům. Červený kříž Bihači dodává obyvatelům tábora ve Vučjaku 2 skromná jídla denně a nechává doplňovat nádrže ve špinavých umývárnách. Máme jen omezené prostředky z Červeného kříže. Celou migrační krizi v Bosně nese na svých bedrech Bihač a kanton Unasana tvrdí. Vláda v Sarajevu se podle něho o tento problém nestará. Město a kanton jsou ponechány svému osudu. Zdravotnický stan provozuje německý aktivista Dirk Planet, který za války v Bosně v 90. letech organizoval humanitární transporty a teď se tam vrátil. Kromě svrabu, který se šíří v mizerných hygienických podmínkách, ošetřuje Planert a jeho tým zranění, jež migranti utrpí při pokusu o ilegální přechod do Chorvatska, kde se snaží zastavit policie. Součástí Planertova týmu jsou dobrovolníci z Německa, Rakouska, Slovinska a Maďarska. Odehrává se to vždy podle stejného scénáře. Chycení migranti se musí seřadit, policisté jim seberou peníze, boty a telefony, nebo jim telefony zničí, zbíjí je a naženou zpět přes hranici, pokud se dostanou právě do Chorvatska. Podobná obvinění, která zaznívají ze strany nevládních organizací, Chorvatsko odmítá, i když takové jednání bylo částečně zdokumentováno na videonahrávkách. Chorvatská prezidentka Kolinda Grabarová Kitarovičová před časem v jednom z rozhovorů prohlásila, že proti migrantům bez dokladů policie někdy musí použít trochu násilí. Obtížné cestě přes hory do sousedního Chorvatska říkají migranti the game, tedy hra. Hráč se buď zvládne dostat až do Rakouska, Německa nebo Itálie a požádá o azyl, nebo selže, dostane nabito od chorvatské policie a vrátí se zpátky na start. Jistý 21-letý muž z Pákistánu vypráví, že se pokusil o štěstí ve skupině s dalšími 11. Dostali se až do Slovinska, tam je objevili, předali Chorvatům a v Chorvatsku nás byli holemi a to opravdu pořádně. 3 z nás měli zlomeniny, říká. I přes toto zkušenost chce při další příležitosti opět podstoupit tuto hru. V posledních týdnech vzrostl počet migrantů, kteří se v lodích vydávají přes Egejské moře z Turecka do Řecka. Za srpen jich bylo přes 9330, což je proti loňskému srpnu skoro dvojnásobek. Takže já to zkrátím. To, že přibývá běženců, kteří se vydávají na plavbu přes Egejské moře, znamená, že tlak na Bihač dál poroste. A blíží se zima, která v bosenských horách začíná brzy. A to by v situaci, kdy zázemí v táborech, jako je Vučjak, nebylo na chladné počasí připraveno, mohlo by to spustit humanitární katastrofu. Ta může dopadnout i na několik set lidí, kteří živoří před přeplněnými tábory Bira v Bihači nebo pod širým nebem na jednom místě nedaleko hranice s Chorvatskem. Mám řešení, vraťte se domů. Oni si stěžují na strašně špinavé toaletní zařízení, ale kdo to jim tam udělají, ty policisti, nebo si to udělají oni?
Ti migranti, to si udělají tu špínu. To tam to město, no samozřejmě špínu si udělají oni. Sami, no tak co a si stěžujou? Město nemá peníze, že? Ale tak, jistě, ale co si stěžujou? Já jsem někde zaslechl. No oni totiž neuklízejí to, no, jako jistě, na tom, oni jsou něco víc, že jo? No, ostatní lidé, kteří tam pracují, taky musí sloužit. To jsou káfiři. Já jsem někde zaznamenal, a to je už poslední dneska, velký, velmi dobrý názor, že by se měly ty zdi stavět už na africkém kontinentu, aby se přes ně nedostali na to moře. Jenomže proti tomu se postaví tyhle ty neziskovky, které na to mají šílený kšeft. Je to jenom kvůli penězům a to je jeden důvod. A druhý důvod je, přesně se naplňuje Kalergiho plán. Přesně doslova do písmene. Tak, tak. Evropská unie dělá všechno pro to, aby zlikvidovala Evropu, ano, sama sebe a hlavně nás. Přesně tak. A vlastně národy. Tak, no, tak to je takový ošklivý konec. Nemáš nějaký for? Dneska nemáš. Dneska nemám for, já jsem dneska for je ten, že už máš hotový dřevo. Tak, no. A komplet. Takže vážení milí posluchači, to je od nás dneska všechno. Ale než to ukončím, tak vás samozřejmě pozvu ještě na načtený článek, který je velice zajímavý s komentářem a také na další zprávy, tentokrát je z pera Terezy Spencerové. No a korunu tomu nasadí skvělý pan Votava, Ivan Votava, který poslal ten jeho nekorektní fejeton. Je to opravdu radost si to poslechnout, takže doporučuji vám Ivana Votavu, skvělého. A to je teda ode mě všechno a ještě tam je jedna perlička, není to všechno. Martin pro vás přichystal knížku načtenou Tankový prapor a vyšperkoval ji. Skutečně, já jsem byla velmi překvapená, on je strašně moc šikovnej, protože skloubil dvě věci dohromady. Takže doporučuji si to poslechnout a Martinovi děkuji, protože mu to dalo hodně práce a to, co jsem slyšela, bylo skvělé. Takže to už je fakt jako všechno. Vladimíre, a co takhle dobrou noc? Dobrou noc. Takže vážení posluchači, dobrou noc a zítra nezapomeňte vykročit tou správnou nohou. Naschledanou.